akce. Tarasi, Tarasi! Tarasi, už máš tu káču naladěnou? Jo, to je takový napěr. Rozjedeš to ty, a Tarasi, ty se přidáš a pak to já udělám nějaký... Já udělám nějaký... Kurva! Já jsem to tady prodloužil, sorry, tak ještě jednou. Občas se tam vyskytla nějaká deska, myslím Edith Piaf si pamatuju, mamka měla ráda a Elvis Presley, to mě jako samozřejmě se líbilo, no. Ale já sám jsem poslouchal Elán. Normálně jsem se to naučil, když mi bylo asi 13 nebo kolik, na piano a lovil jsem na to holky domů. Jo, vždycky máma udělala kafe a dort a já jsem si za nějakou holku takhle jako domů a hrál jsem jí ty Elány. Ty kluci jako Franta Kučera a ty kluci, co s ním hráli, tak ve mně probudili nějakou netušenou vášeň pro tenhle druh hudby, no, jako, která vlastně, její podstata je v improvizování, že jo. Ten Pavel, jako, že jo, tak tady se těch možností jako zas moc nebylo, ale prostě na nás chodili, že jo, ty mladí kluci, ty kluci o generaci vlastně níž, dá se říct, no. No a já, když jsem viděl, že teda to k tomu trošku jsou, no, tak jsem je krmil, že jo, co to šlo, no, tak jako jsem jim strkal desky a knížky. Tak Pavel, jako když jsme se seznámili a to, tak prostě jsme se stýkali, že jo, chodil na návštěvy a to. No, a on strašně chlastal v té době, jo? Já teda taky. Moc to nešlo jako pracovně. Já myslím, že se to opravdu tím, že jsem Frantu pozval do toho projektu Limbo, tak ten vztah začal nabírat dobrý směr. Франта, то, яка саме легенда, мав виникаючи звук, супермишлені, вдицьки докаже підати таку барву, яка просто підає уповненого одного піснічця. Ми ж се поткали в Празі у Луцькій Куковій, в бараку. А ми ж там мали скоушку, а нічого ж ми скоушили. Я сам принесли ніякі ноти от Орнета Колмена, Павел таки принесли ніякі ноти, а по статі та скоушка скончила страшно рихле, протоже нам вобец не йшло з нот грат. Так ми си то скусили, а сказав, дост, стоп, пойдьме си заграт без нот, сполу єн так. Так ми почали, а бігем аси минути було ясні всехно. Просто skvělý. Říkal, fuck off noty. Normální, budeme hrát hudbu, která z nás jde. Přesně tam. Na druhou stranu, jak to bylo? Intuitivně jste šel výtečně. Dee dee.
s Mildou jsme založili Limbo, no. Tak my jsme se seznámili někdy na přelomu roku 2002-2003. On je entertainer totální, jo, prostě bavič. Jak jsme založili tu kapelu, tak nikdo nemyslel na to, že rozjedeme se hned. Proč odcházet z kapely, o který snil, jo. Dvořáček něco nepochopil. Důležité, co má být v muziky a jaký jsou hodnoty, a no, tím pádem kapela to strašně prožívala. Milda je jak jukebox, jo, že hodíš do něj 5 korun, zmačkneš blues, jo, a dostaneš nejlepší blues na světě. Hodíš 5 korun, zmačkneš knoflík free jazz a dostaneš to úplně na talíři, úplně super. To s Pavlem vlastně vymysleli, tenkrát ten název. Protože to začínalo jako Pavel Hrubý trio a Pavel Hrubý kvartet, že jo. Jsme si jako říkali, že to je ono, nebo Pavel s tím nějak přišel určitě, s tím názvem, ale že vlastně mě sedí k tomu, když se zpětně jenom promítnu, co vlastně to Limbo hrálo. Takže opravdu to souvisí s nějakou vzpomínkou na dětství. Jo. Je to takový prostor nerozvinutýho charakteru, který souvisí s dětstvím. A je to určitý prostor v charakteru člověka, který je potřeba, o který je potřeba se zajímat, kterému je potřeba dát pozornost, který je potřeba léčit, který je potřeba vyndat vlastně na světlo. Já jsem odešel z Limba, protože jsem si s klukama už nerozuměl. Já jsem potřeboval něco jiného, mířil jsem jinam, chtěl jsem dělat už tu hudbu trochu jako jinak. Malinko už jsem cítil, že jsme zacyklený v tom, co jsme dělali. Tam je ta technokratická část toho řemesla a ty vědy, ty hudební vědy, to jsou ty parabolické antény, nebo tady ta parabolická anténa. Potom ta socha, takové to intelektuální pojetí toho umění, jo. Ano, a potom to, že to celý zažívá, prožívá člověk, no, a to je ta krajina pro mě. Já jsem řešil prostě krizi kapely, která nastala od roku 2008 po odchodu Miloše Dvořáčka, bubeníka. Takže jsem zval různý bubeníky, Dano Šoltise, Tomáše Hopska, jako různě, jak kdo mohl. Pojď se ukázat, pánem. To je můj pomocník při cvičení. Častokrát pozera s cvičím s metličkami na papír. Tak to vydrží sledovat, však. On nemá náladu na televíziu. Takový jako meziprostor nějaký, kdy se tam střídali bubeníci. No, až teda potom se objevil, já nevím, kdo ho vyčuchal, jestli Taras nebo Pavel, Dušana Černáka, ten to všechno prostě vyřešil. Jako. Toho objevil pro nás Taras Vološčuk v roce, bych řekl, někdy kolem roku 2011. A on má takový svůj svojský humor jak on vždycky reaguje výborně, říká, pán velkomožný, opravdu budem s vámi hrát na té bicie? Já říkám, jo ty vole, to víš, protože je to super, funguje to perfektně. A to je také zajímavé, že za tuto hudbu já dostaněm peniaze, to je také zaujímavé. Som taktiež veľmi rád, že kapela Limbo sa dožila takého krásneho jubilea, ako je 10. výročie. 10. výročie býva prelomové jubileum nielen v živote človeka, alebo v živote akejkoľvek organizácie,
Ale v živote kapely to býva jedno z najprelomovejších jubileí vôbec, lebo kapela, pokiaľ sa dožije 10 rokov, tak je veľmi pravdepodobné, že sa dožije i rokov 20. Jel s náma hrát do Hamburku. Vůbec nás neznal, rovnou, bez přípravy. Okamžitě to klaplo. Pravděpodobně jsem členou kapely svým výkonem zaujal, tak ma zavolali na budouce, až z toho vyplynulo stále členstvo. To byl vlastně první bubeník v Limbo po Milošovi Dvořáčkovi, který zcela se oprostil od té minulosti, té kapely. A to bylo asi to nejlepší, co mohl udělat. Aleš Charvát je zásadní postava pro mě v historii kapely Limbo. Začalo to spoluprací na desce Kalimbo. Lucie Kukulová založila svůj label Amplion Records. Řekl jsem jí, Luci, prosím tě, my bychom chtěli natočit desku, je to možný? No a Lucka si poslechla tu první samizdatovou a řekla, jo, kluci, jdeme do toho. Hned jsem se nadchla a v podstatě díky Alešovi Charvátovi jsme sehnali studio ve Smečkách a bylo to paráda. No. Tím jsem se seznámil s tím Pavlem a s tím Limbem. Vyšlo to, jako že ta deska byla fakt dobrá. Baví mě, že to je hravý, baví mě, že je to hudba, která je chytrá. Baví mě to, že jsou vlastně jako ty kluci lirický. To je prostě, baví mě to, přijde mi to, že to je opravdu hodně, hodně, hodně dobrá kapela. Oni se vždycky domluví s ostatníma na nějakém zhruba plánu, když se to začne točit. Buď se vůbec nedomluví, a jak Pavel říká, hele, dej situaci, to muzikanti znají, co to znamená u něj, a nebo se domluví rámcově na nějakém průběhu. Vždycky ve finále vypadá, jestli poslouchnete Limbo, tak to vypadá jako kompozice. Že? I když vlastně je to tak free, tak je to stejně vlastně to kompaktní, že? Stejně to není žádná, je to prostě krásná hudba. V takovýchhle projektech, jako je Limbo, je to o tom, že s nima jdete do toho studia od začátku. Takže vy od začátku jako vnímáte tu hudbu. Mastering dělám úplně sám, nesedí nade mnou zase nějaká producentská skupina, který mě nutí něco dělat. Já jsem ta skupina vlastně. Já s nima mám taky tu svobodu, kterou oni mají v té své hudbě, což je úplně super. Já jsem Limbo znal, ale nějak jsem to detailně neposlouchal. My jsme vytvářeli úplně novou muziku a tam vlastně návaznost na Limbo byla víceméně jenom v tom, že to byla volná muzika a že tam byla nějaká personální propojenost, ale jinak to měla být muzika nová. Jsme měli zkoušku v Praze na Ješkárně a na tuhle desku, v téhle partě a na tu desku Out of Body a Franta nemohl na tu zkoušku. No a my jsme se teda slezli bez něj, že to uděláme tu zkoušku, že to je hrozně těžký dát dohromady vždycky determinově, tak jsme to udělali bez něj. No a ono se stalo to, že to fungovalo úplně perfektně, jako perfektně, prostě fungovalo to. Nebylo tam potřeba už žádný další dech, no tak byl chudák zvadlý, jako jo. Toho to muselo hodně mrzet, protože on samozřejmě takovouhle hudbu rád dělá, točí. No tak trochu mi to zamrzelo, ale ne tak úplně, jako že by mi to nějak... Protože mi to bylo jasný, že to je Pavlovo psícha, prostě, že to takhle má. A bylo mi jasný, že je to takhle prostě, jo? Že on to má spíš jako svůj projekt, jo? Že to s tím kvartetem za stolik jako nemá společného. Popisovat hudbu je vždycky to nejhorší, to je volná hudba, kterou hrajou víceméně jazzoví muzikanti, v podstatě tím pádem to má, dejme tomu poměrně často, jazzový zvuk, ale často v tom objevíte zvuk nějaký etnický, díky Tomáši Reindlovi, nebo elektronický, díky Jirkovi Šimkovi, nebo nevím, samplům. Dnes je situace taková, že jsme se vrátili k původní akustické verzi, Limba čtyřčlenný. V sestavě Taras Vološčuk, Dušan Černák, Franta Kučera, Pavel Hrubý. A elektroakustickou už vůbec nedělám. To nejde prostě, abych všechno stihl a hlavně to nikdo nikde, jako to je finančně náročné a tak dále. K Toltéci říkají,
jediná konstanta ve vesmíru je změna. To je přece dokonalý. A pozor, celá naše západní civilizace je položená na obráceně úplně. Úplně v obráceně to mají ty lidi. Že se nechtějí nic změnit, chtí být jenom zahnilí někde u televize, nechtějí nic pořádně vyvíjet se, nic. Tady obzvlášť u této hudby prostě tam je důležitý se napojit, jo. A když to člověk jako to zavnímáš intuitivně, normálně prostě to funguje, tyhle věci. A tak to je potom velká radost, jo. Celý vesmír máš jako chaos, ne? To je přece jasný. Furt, a co? Hele, a podívej se, a furt je všechno v pohybu, ne? Já vždycky měl jsem rád pracovat s prostorem, který v tom prostoru má další prostor. Nebo ten prostor obsahuje nějaký další, třetí, tam čtvrtou, třetí, pětou, šestou realitu, jo. Protože pracovat pouze s jedním prostorem, který je estetický, to je, v tom není žádné umění. Jednoducho dobré fyzicky, až vysloveně se cítím za bubnami, keď přijdem do nějakého tvorivého průdu. A vtedy se cítím nejlepší. Vlastně je to shrnutí, co já vždycky jako, proč to takhle máme, jo, miláčku, takhle, takže já ti to napíšu. Milý Borku, každoročně ode mne dostáváš tuto vymaštěnou SMS, ale to z tomu nebude jinak. Za pár minut budeme s Julčou projíždět Třemošnou okolo tvého stavení. Pro směr Šporgy, kopce, les, samota, díky. Četba, nihilace, pínčes, procházky, kábosím u ohně, šaty, aka. Odpojení se od šílenství pracovního a internetového. Já jsem celou dobu vždycky, když jsem vydával ty desky s Limbem, dbal na to, aby oni kriticky posuzovali i ten obal, i vnitřek toho buklet, jo, protože oni se často zaměřují jenom na obsah tý placky, jako jo. Samizdat dělal ten tu první Pepa, poslední deska live. Jsem tu desku poslouchal asi 20krát a během toho jsem to kreslil. Takže pod vlivem té muziky jsem vlastně dělal ten obal. Ten jeho styl jako vlastně koresponduje spíš s tím akustickým suchým zvukem, který má to původní Limbo. S tím elektrickým to příliš nešlo k sobě. No, takže ty krávo. O každém nástroji jde o pouze tři důležité věci. V podstatě to jsou ty tři věci, na kterých prostě se drží ta celá muzika. Kvalita zvuku, hodnota zvuku
Já tomu říkám gravitační hmotnost zvuku. Jo? No prostě krása zvuku. Jakýkoliv zvuk, který musí být zahran, musí prostě fakt випадати на мільйон доларів. Просто цей звук мусить бути так красний, аби він того послухача так об'яв, а просто сказав, ти ж мій найкращий комарад. Так же, якщо музикант не має такого звуку, просто йде до предела. То перший віць. Дальший віць – інтонація. Йо? А інтонаційні залежності. Так же, цей звук не може бути фалешний. То дальше. А третій віць – то ритмус. Лімбо, правду, можу робити з Павлом, з Франту, а з Душаном просто музику не що днешка. Просто ситуація окомжику. Це ще доложити, протоже то від многим займавіше, ніж написати ніяку піснічку. Душан є зі Словенська, Клуці з Пилзні, я сам з України, Павел ще має родину такі, ніякі родичі на Україні, ніякі бабічки. Так же тим падом, якби грацькі, а генетицькі, якби тоді заповнений від енергії. Коли ж починаємо нічого грати, йо, треба з Лімбо граємо концерт, так я вдицьки снажимся спаматувати на той концерт, яку ж не удалось, яка вже була. Так тим падом ту, на ту піснічку якби кукаєш згора, ага, так то було так, а тим падом маєш якби тих можностей. Ну і віц. Як то, на, то наше назвати? Je to těžký? Ale že to je spíš taková slovanská world music, co my předvádíme, jo. Nejlépe jsem měl reflexy zpáteční, když za mnou přišel kolega, kamarád, muzikant a poslech si na desce solo a řekl, ty jsi vypravěč. Ale neznamená to, že každou takhle věc dělám v tom Limbu. Může to být skutečně jenom v uvozovkách nihilistická nějaká skica bez žádných emocí. Jo. Ale pořád stejně, když hraju a zrovna to sepne a vím, že tam něco se děje vzadu za mnou zajímavého, tak rozvíjím vlastně linku myšlenkovou, příběhovou. A myslím si, že to vzniká od dětství. Že to je, co si prožil v dětství, co si měl už rád jako dítě. O hudbě, kterou my v Limbo tvoříme, jsem určitě, aspoň já, měl tendenci se bavit a řešit to, jak a proč a co ne. Momentálně po 10 letech jsme měli první dvě zkoušky. Mala být jedna zkouška, ona nakonec aj byla, ale já jsem tam nebyl, lebo jsem byl chorý. Tak zkoušali bezo mě. S Limbom hrám veľmi rád, hlavne z toho dôvodu, že môžem byť tvorivý a že si môžem z chuti do sitosti zahrať. Sú to muzikanti, ktorí sú všeobecne veľmi rozhľadení a vzdelaní v hudbe. Orientujú sa v jazze, v klasickej, prípadne aj v modernej, trebárs elektronickej hudbe. Vo všetkom sú tak trošku doma. Nie, že by ich neprekvapilo niečo, čo robím. Áno, prekvapenia im za vše nejaké pripravím veľmi rád, ale vždy vedia dobre reagovať. Vieme dobre komunikovať na pódiu. Originalita si myslím, že je hlavne v... Nechcem povedať v odvahe, ale v nutkaní robiť niečo po svojom a komunikatívnym spôsobom. Častokrát som práve ja ten, čo tú kapelu a hranie nejakým spôsobom rozbíja namiesto toho, aby som to stmeľoval, ako by bubeník nejak malo robiť, ale tak... Keď mám na to priestor a čím viac toho vymyslím, tým je Pavel spokojnejší. Takže...
máme ty rekordní koncerty, že jo, kdy tam byli 3 lidi, jo. A hraje se ti líp, než když je plný sál a tleskají po první písnice, jo. Když to srovnám se všema ostatníma kapelama, se kterýma jsem hrál, tak tohleto je skutečně naprosto umělecky nejsvobodnější záležitost, jo. Ale aniž bychom si to nějak jako předem říkali. Princip volné improvizace, že jo, využívání té potence, kreativity těch jednotlivých muzikantů, která je teda možná výjimečná. Ale má to taky ten protipol samozřejmě, jo, že se to nemusí podařit, jo, že prostě zrovna to jako nezafunguje. Ale ty lidi jsou tak kreativní, tak vnímaví, že většinou to prostě funguje dobře. Že je to věc takového toho cítění, jo, že když mi tam ta rytmika dodává, co potřebuju, no, tak to jakoby plyne, samo to jakoby přichází. Prostě loďka pluje na hladině po proudu. Na těch 10 let mám takový dojem, že už se můžeme spolíhat jenom na tu jako náhodu úvozovka, na kterou jsme se doteď spolíhali, že nám se jako na těch koncertech to improvizování kvalitní povede jenom někdy. A já mám takový dojem, že bychom se měli do budoucna zamyslet nad tím, co dál. Jako. Máme nějaké náčrty, podle kterých ideme a s ktorými tvoríme a tie sa už postupne skutočne vyčerpávajú, ale ja sa na druhej strane pri nich začínam akurát cítiť komfortne, treba po 3 rokoch hrania nejakej formy už začínam vedieť, čo tam má približne byť. No tak asi už to treba opustiť, keď sa tam začínam cítiť komfortne, to je pravda. Já prostě si myslím, že by to mělo jít ty impulzy taky od celé kapely, nejenom od jednoho člověka. Myslím, něco punktovat, něco jako vymýšlet, zavolat kamarádovi, pojď dělat zkoušku, já domluvím zkušebnu a podobné věci. Já jsem z toho za těch 10 let už vyčerpaný, já to nebudu předstírat. Jo, je to tak. Naprosto rozumím Pavlovi a velmi ho obdivuju za to úsilí, který tomu dává, protože to jako... Nikdo z nás ostatních by tohle prostě nedokázal. Když budeme zdraví, jo, a nejebne nám, na duchu i na fyzicky, tak tyhle ty 4 lidi to vždycky spolu můžou udělat do smrti. To není žádnej jako problém. Ale mě jde o tu kontinuitu, o nějaký vývoj, o nějaký progres. Ty vole, já budu zpívat, to je něco, ty vole. Mám strach. Tak jedeme akce. 1, 2, 3, 4. Na to pojď. To jako pozor, ty vole, to je jako výkon, jako v životě jsme nedokázali tohle, vole. Dívej se z toho.